Takže zdravím vás, dneska vám ukážu, jak nainstalovat TuneUp 2011 do plné verze. Takže najděte si na internet, na odkazce pod videem, najde vám stahuj.cz, sáhnete si soubor TuneUp 2011, potom najdete na úlož to, TuneUp 2011K, stáhnete si přes VIP, pokud máte účet, nebo přes Freedoland, který je neomezený. Pouze opíšete kód, když se vám všechno stáhne, nainstalujete TuneUp, vlastně zapnete TuneUp a optimalizujete si systém, potom najdete do Downloads, zapnete key generátor, spustí se vám tohleto okno, vygenerujete si klíč a v napovědi a podpoře přes registrovat produkt napíšete jméno a dáte tam serial key a produkt máte v plné verzi. Pak už navrstujete počítač. Díky za pozornost.